Dobrý den, jmenuji se Michal Kalman a jsem realitní makléř. Dnes se nacházíme v Trutnově, kde jsem si pro vás připravil družstevní byt 2+1 o 50 m². Pojďme se na něj podívat. Mezi největší přednosti bytu patří prostorné sklepy, komora na patře, plastová okna, zděné jádro a i zajímavá dispozice, kdy z původního bytu 2+1 rozdělením největší místnosti vznikla útulná ložnice a obývací pokoj. Od bytu se do 5 minut pěšky dostanete k zastávce, obchodnímu domu, lékárně, kadeřnictví, škole, školce. Prostě všude máte blízko. Co na něj říkáte? Líbil se vám? Pokud o něm chcete více informací, anebo se na něj přímo podívat, zavolejte mi. Mějte se hezky, budu se těšit na prohlídkách.